Válka v Evropě není nemyslitelná a nestihneme se na ně nachystat, pokud se nebudeme připravovat dlouhodobě už v míru. Buďme opravdu rádi, že jsme součástí nejsilnější vojenské aliance, že na obranu nejsme sami a že se díky tomu snižuje pravděpodobnost, že by nás někdo mohl ohrozit. Naše členství v NATO je to nejlepší odstrašení, jakého můžeme dosáhnout. Cílem našeho úsilí není vyvolat válku, ale vyhnout se jí. Kdyby ale nastala, tak ji musíme vyhrát. Jedinou možností, jak toho dosáhnout, je ukázat agresivnímu Rusku, že žádná jeho snaha nemá šanci na úspěch. Rusko rozumí pouze naší alianční jednotě, odhodlání, vojenské síle a připravenosti na vojenský střet. Události minulého roku zcela změnily bezpečnostní situaci nejvíce od druhé světové války a v tu chvíli bylo zcela jasné, jak moc jsme za posledních 30 let zaspali. Všichni moc dobře víme, že udržení tohoto vysokého standardu potřebují vojáci odpovídající vybavení, tedy opravdu techniku 21. století. A snad mám pro vás dobrou zprávu, že se nám velké strategické projekty skutečně rozjíždějí. Vždy jde o nějaký společný záměr, protože pokud chceme moderně vybavenou a dobře vycvičenou armádu pro 21. století, musíme proto udělat všichni maximum. Snad nyní konečně můžeme říct, že nejde pouze o naše zbožné přání, ale o reálný plán. A teď záleží jenom na nás, co tady sedíme, aby se tento plán stal skutečností.